bláznivá holka. Dobrý den, Zopa, tak už jsem tady. To jsem slyšela. Její zamilovaný bratr. Máte ráda vlahé letní večery? Ano, a proč? A geniální plán. Ona chce slavnou hůři pana Záhorské. Který způsobí. S večeří na mne nečekejte, Eva. Nepopsatelný chaos. Umíte těsnopis německý, francouzský a anglický? Ano, prosím. Bohem, jdeš taky loupit? Ne. Těší mě, pane hrabě, račte být Angličan. Ano. Slavná komedie Eva tropí hlouposti. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.